No tak určitě se na to už těšíme, rumunský tým Botosány, nevím moc co to očekávat, ale Rumuni vlastně byli na Euru, tak určitě nějakou kvalitu budou mít, ale my se na to určitě těšíme a je to určitě lepší než trénovat. Myslím, že jsme se s klukama dívali, že hráli minulou sezonu o udržení, ale jak už jsem říkal, když rumunský fotbal byl na Euru, tak určitě kvalitu budou mít. Musíme být určitě spokojeni, je to tady nádherný, krásný plác, takže absolutní spokojenost.